chyba gorzej. Tak cześć! Mě funguje dobře ručka, akorát když se to usápne, tak jsem v piči. Jo. Já to nedoženu. Ne, nejdu. Ne, nechtěj to už po něm. Nejdu. Už ne, už to bylo rád, moc. Vole. Ale když jedeš odvrátit, tak tady máš pade. A tamhle jsem si říkal, ty pičo, je rychlej. Ale oni ty gumy mu berou. To bylo tak, víš? No. Ty jsi byl blízko rolby. Ne, tam jsi byl ještě, no. Pago, jedem. Hele, jedem domů, jo? Stačilo, pane, čau. Čau. Tak to mám tam budu ten metru.